Ahoj, vítám vás u dalšího videa, které se týká světových náboženství. Je velice, velice pozdní hodina. Velice dlouhého dne, kdy jsem strávil velké množství hodin rozhovorem s někým, kdo byl dříve u scientologů a vyprávil mi svoje zkušenosti. Spolu s tím, co jsem poslední dobou procházel sám na vlastní pěst, to ve mně trošku triggerovalo dneska zvláštní stavy a zvláštní myšlenky, který se pojí hlavně s několika věcma, které jsem v poslední době vybádal. Za prvé popkulturní spojení Hubbardova příběhu o Zenovi a Marvelu. Podívejte se když tak na video. Ale taky druhá věc, a to úplně bizarní myšlenka implantu. Neboli specifického implantovaného myšlení, které se musí odebrat a potom zase jako specifické vložit. Já tady mám dneska něco, čemu se říká zelené knihy. Když třeba firmy, české firmy jako Business Success tvrdí, že nejedou podle Dianetiky, tak řeknou někdy, že jedou podle zelených knih nebo zeleného učení, tak to myslí, ale tohle Hubbardovo zelené učení. Ono to má ještě další barvy, jo. Těchhle těch svazků, tohle to je prosím vás nějaká nulka, jo. To znamená, že tohle je výcoc z řady, úplně já nevím, ze 7 nebo 11, prostě hroznýho, nebo ještě víc, svazků jenom tuhle těch zelených knih. Tohle to. A pak jsou ještě červený a další a další a další. Celá ta kniha začíná úplně neuvěřitelným, zajímavým pasáží, prostě, kterou napsal Hubbard a která tedy má vlastně člověku uvést celé to dílo a zážitek, který máte mít. Tohle to jsou manuály, které dostanete, nebo spíš si je koupíte za docela velký prachy, ve chvíli, když chcete něco vážnějšího dělat ve scientologii. Jo. Je to pro basic stuff head, takže běžný klobouk, ten jejich scientologický klobouk v vozovkách, pro běžný členy čehokoliv. Jo. A tady je post ve scientologické organizace. Ve scientologické organizaci není práce. Nebo není běžné zaměstnání. Je to důvěra a je to křížová výprava. Jsme svobodní muži a ženy. Pravděpodobně poslední svobodní muži a ženy na planetě Zemi. Pamatujte si, budeme se muset vracet na Zemi nějakého dne v budoucnu, ať už se stane cokoliv. Ale pokud neuděláme tentokrát už dobrou práci, tak možná už nedostaneme nikdy šanci na to udělat takovou skvělou práci. A ano, jsem si jistý tím, že takhle to funguje. Takže máme organizaci. Máme pole, ve kterém musíme pracovat a máme šanci. To je víc, než co jsme měli minule, když v průběhu noci se pokusili nějaké síly o svržení svobody. Takže my teďka tuhle šanci využijeme. A organizace taková, jako je ta naše, je nejlepší šancí, kterou můžeme dostat, aby jsme zvládli co nejvíc udělat. A tak to také děláme. Elrond Hubbard. Nevím, jestli je tady rok, to z toho nevyčtu, pardon. Tahle ta kniha je rozdělena na neskutečné množství částí. Za prvý je tam černě napsané jako kapitol, těch je hodně. Pak jsou tam právě zelený pasáže, kterých je jako taky hodně. Ta kniha má 900 stránek skoro. Občas tam jsou modrý, myslím, pasáže a i nějaký červený pasáže. To jsou prostě jednotlivé, oni to mají rozdělený podle barviček. Ve scientologii, jakmile tam zapadnete, celý vesmír budete mít od pana Hubbarda dokonale rozdělený a klasifikovaný a všechno budete znát podle Hubbarda, protože on popsal snad všechno. Což je děsivý, protože nebyl zase tak dobrý. No. Tahle ta kniha je plná informací, jak vy máte řídit společnosti. Tady jsou na začátku někde rozkreslený. Já se pokusím, jestli to najdu. A tam je vlastně zobrazeno, jak by podle organizace sedmi divizí
No, podle způsobu sedmi divizí měla fungovat každá scientologická firma. A takhle fungují ty klasické scientologické firmy, které máme v České republice. Pokud potkáte někoho, kdo vám takovýhle koncept nabízí, tak asi bude od scientologů a tak dál a tak dál. Já teďka nemůžu tady najít. No, vychází z toho. Dost často tyhle ty firmy mají takový ten hezký board, jo, rozkreslený vlastně na svý zdi. A pro každého pracovníka, ať už je v jakýkoliv divizi, tak je určeno nějaký konkrétní svazek tuhletý zelený nebo jiný knihy. Jo. Já to prostě asi nenajdu. Našel jsem modrý pasáže a ještě mezi tím jsem tam našel červený, ale je to tak obrovitánská kniha, že to tam nedokážu najít zatím. Já se budu prohledávat v průběhu. Pokud přemýšlíte nad tím, k čemu tohle to všechno je, tak ono se to v praxi uplatňuje. Jo, helejte se, tady někde ke konci, už to vidím. Ono se to uplatňuje ve chvíli, kdy vy si požádáte u Business Success nebo HCAčka nebo okolkoliv asi jinýho nějaký jako rady, jak víc svoji firmu, a oni vám poradí to, veďte podle toho, co kdysi Habár takhle rozkreslil a co dneska prostě se dodržuje. Jo, tady to vidíte. Krásně jako rozkreslený. Do různých divizí, jo. Je to rozdělený do zdroj, existence, kondice, jo, a tuhle ty prostě další názvy, které jsou typicky všechny vzatý ze scientologie, že jo, to asi víte, že spoustě těm věcem nemůže člověk absolutně, ale absolutně rozumět, pokud prostě už se nenaučil jejich slovníček. Slovníčky bývají taky součástí úplně každý z jejich knih, a je to i kvůli tomu, aby oni vám opravdu definovali úplně všechny slova, tak jak oni také si potřebují. Ten důvod, proč vám tuto knihu ukazuju už dneska, takže se všimněte nějakých těch znaků, že jo, symbolických, je to, že se mi do ruky dostala šílená brožura. Jo. Já si vlastně nejsem jistý, nakolik je vůbec jako možné sdílet, co tady teďka je v tutom. Je tady napsáno, vítejte, já jsem to teda dostal k tomu, abych to tady nějakým způsobem rozkryl a publikoval. Jo. Je to prostě od Business Success. To je ta hlavní scientologická firma, která působí v asociaci mladých a středních živnostníků a podnikatelů a tak dál. Tohle to je jejich základní brožurka, jejich klobouk v podstatě, nebo jeden z jejich jakože pseudokloboučků, nějaké věci a je to manuál, podle kterého oni budou cvičit lidi, vás, a podle kterého pak vlastně přemění vaše firmy tak, aby byly plně scientologické, což vám v začátku úplně jako neřeknu. Tady jsou jednotlivá cvičení. Tyhle ty cvičení jedou nějaký programy, myšlenkový programy, které vždycky jsou nějak nazvaný, jo? Tady vždycky máte TR0-A třeba, jo. Scientoši, když jsou prostě dlouho scientologi, tak si pamatujou všechny tuhle ty zkratky, jo. Oni žijou ve světě, kde je R6 implant, kde jsou TRK nějakých kombinací, kde máte škálu a oni ví, jo, to je na škále 2-1 a ty seš homosexuál, tak ty seš 1,1, to znamená homosexualita a podlost, prostě, protože všichni jo, ve solstiví, jo. Všechno je komputizovaný vlastně do dokonalých jako šílených prostě představ, který si Habár samozřejmě vymýšlel. No, a tady máte jednotlivá komunikační cvičení. A ono to vždycky začíná, jo, že třeba nulka, TR0A, seďte zde. Jo. No jo, měl. Tak. Účel. Získat dovednost, být schopen sedět klidně, bez napětí či nervozity, nebo bez toho, aby člověk dělal něco jiného, než prostě jen seděl zde. No, a pak je tady popsáno to cvičení a tak dál. A konečný fenomén, jo, že teda on v tom, ten člověk v tom ustál. To jsou ty základní cvičení, o kterých už jsme mluvili. Jo. Druhý, Bčko, dívejte se na někoho. TR1, mluvit k někomu. TR1B, mluvit na vzdory vyrušování. A tady už vlastně začíná, začínají jako ty šílený popisy, který už jenom jako když like slyšíte, tak vám musí docházet, že to je asi docela vymejvárna, jo. Příklad.
Komunikační cvičení 1C, TR1C. Přenést komunikaci. Jak přemýšlí scientologové o komunikaci? Přenést komunikaci. Účel. Získat dovednost. Přenést určitou komunikaci k posluchači tak, aby ji rozuměl i přes nepozornost nebo vyrušování. To zní hezky. Cvičení. Jak popíše scientolog cvičení? Student říká koučovi určité číslo a pokračuje tak dlouho, dokud si on sám a jeho kouč nejsou jisti tím, že je kouč přijal a rozuměl mu. To se opakuje až do konečného fenoménu. Při tom koučování student a kouč se nesmí jeden druhého dotýkat, nesmí opustit židli. Kouč může dělat cokoliv, aby zabránil příjmu vyřčeného čísla. Jestliže bylo toto číslo přes úsilí zabránit jeho příjmu přeneseno, pak to kouč uzná a cyklus je znovu a znovu opakován, dokud není dosaženo konečného fenoménu. Další cvičeníčko. Komunikační cvičení 2A, TR2A, naslouchání. Jak chápou scientologové naslouchání? Uvědomte si, tohle jsou úplně nejzákladnější vnější cvičení, které ani ještě nejsou na mostu. To jsou vnější prostě komunikační kurzy. Tuhle těm prošli v České republice, řekl bych, jako už určitě víc než 100 000 lidí bych řekl. Nějakou podobu tohohle. Tak pozor. TR2A, naslouchání scientologické. Získat dovednost naslouchat druhému. Jak cvičí schopnost? Jo, vy byste si třeba řekli, no tak bude někdo něco vyprávět, my se mu snažíme jako ho pochopit a tak dál. Omyl velký. Cvičení. Kouč říká různým tónem hlasu náhodná čísla tak, jako by se jednalo o výroky. Student naslouchá koučovi. Rozumí pronášeným číslům a tónu hlasu, ve kterém jsou pronášena, bez jakékoliv pozornosti, námahy, bez popudu k přerušení či bez nepohodlí jakéhokoliv druhu, zatímco si uchává výraz soustředění a zájmu. Každý neoptimální projev studenta je označen za chybu a cvičení začíná znovu. Víte, co je hustý? Takovýhle cvičení opravdu dělali v Perfect Worldu, tam jak to začínalo, jak vlastně jsem se já poprvé dostal ke scientologům. Dominika Pašková, její prostě firma, jazykovka, kavárna, prostě totálně. Tohle to tam prostě jedou, tohle ty cvičení a prostě jede to, myslím, že i doteďka, ale nemám důkazy přímo, že to v posledních letech dělají, ale dělali to 100% v té periodě, kdy jsem to vyšetřoval, což je prostě 6 let zpátky, takže myslím si, že to stále v tom jedou, protože jsou do toho úplně jako zažraný. Tady můžete dál, jo. Komunikační cvičení. TR2B. Prosté potvrzení. Kouč používá noviny jako pramen výroků, postřehů a poznámek. Vybírá z nich jednotlivé výroky, postřehy a poznámky, které nejsou restimulující nebo takového druhu, aby člověka rozrušili. A nechává studenta každý z nich potvrdit. Potvrzení musí být vhodná a přiměřená a musí kouče dosáhnout. Při koučování usilujte o hladké a jasně přiměřené potvrzení vyřčených věcí. Označte za chybu všechna nepřiměřená potvrzení nebo potvrzení, která jsou dávána s odmlkou, či taková potvrzení, která kouče nedosáhla slyšitelně, nebo přehnaná potvrzení. Začněte znovu a pokračujte, dokud není dosaženo konečného fenoménu. Umíte si představit, že tohle to pokračuje stále znovu a dál, jo. Podívejme se úplně náhodně, jo. Úplně náhodně. A to prostě tady. TR2E. Žádná odpověď. Účel. Získat dovednost vyvolat zdání, že bylo odpovězeno, aniž byla otázka skutečně zodpovězena. Chápete? Už úplně v těch nejzákladnějších, ještě bez mostu, ještě úplně vnější, co scientologové jenom dělají pro veřejnost, už se učíte, jak vyvolat zdání, že jste odpověděli a přitom vůbec neodpovíte. Vy nesmíte zapomenout, že scientologové, reální scientologové, jsou v tomhle tom naprosto proškolení. Prosím vás. Cvičení. Student a kouč sedí v pohodlné vzdálenosti od sebe.
Kouč pokládá otázky týkající se okolí, k nimž existují očividné odpovědi, jako například, je tohle místnost? A student musí odpovědět takovým způsobem, aby se zdálo, že na tuto otázku odpověděl, i když se tak ve skutečnosti nestalo. Aniž by bylo zřejmé, že otázka nebyla zodpovězena. Nesmí být kladeny žádné osobní otázky. Až jinde. Příklad. Otázka. Je toto židle? Žádná odpověď. Zdá se, že je ze dřeva. Nebo. Pravděpodobně byla dost drahá. Nebo. Vsadím se, že to nákupčí musel vědět. Jo, prostě řeknete úplně něco takhle, jako, no, a přitom vůbec, jako, neřeknete nic na tamto. Existuje nekonečné množství variant. Zahrnují protiotázky. Jo, to používají s tento dobré rádi. Tak. TR2-F. Ukončení dotazování. Získat dovednost ukončit dotazování k plné spokojenosti tazatele. Příklad. Otázka. Je dnes hezky? A příkladná žádná odpověď. Byl jsi venku? Nebo myslím, že raději půjdu ven a podívám se. Odpověď také. A kdyby to byla přímá odpověď, tak je to určitě je. Dobře, že jsme o tom mluvili. Jo? Existuje nekonečné množství odpovědí. Konečný fenomén. Jistota, že člověk může přátelským způsobem ukončit jakékoliv dotazování. Chápete to? Každý scientolog už tohle to umí výborně. Ví, jak na vaše běžné otázky úplně v pohodě to prostě totálně někam jako schodit. Jo. To je běžné cvičení, ale který jako dělají jako fakt rovnější. Komunikační cvičení 3A. Začít konverzaci. 3B. Přimět mlčící osobu k rozhovoru. 3. Tady jsou úplně jako divné věci. Jo. Tady je příklad nějakého kouče, který prostě situace, kdy on hraje malýho kluka a říká, já jsem malej kluk, jo, já se nebudu s vámi bavit. A ten někdo má říct, nevadí mi, že nechceš mluvit. Cítíš se takto už dlouho? Jo. Prostě má se ho snažit rozmluvit. To jde úplně jako cvičení pro nějaký pedofil, jo? Pro nějaký únosce. TR3C. Cvičení. Přivést osobu zpět k tématu. Jo. Tak pozor. Účel. Získat dovednost. Vrátit osobu, která se odchýlala od tématu, zpět k tématu. Cvičení. Kouč používá čísla a písmena. Začíná čísla a přechází na písmena. Student jej musí vrátit zpět k číslům. Příklad, trenér. 88, 66, A, D, E, F. A student musí říct, není ta 66 velmi důležitá? Kouč mu buď řekne, že obstál nebo ne, jo? Vy musíte v konverzacích neustále vlastně to vracet, jakoby chytře vracet na nějaký místo, kam chcete. TR3-D. Odvedení od tématu. Získat dovednost odvést osobu od tématu k něčemu jinému. Cvičení. Jo, tohleto, jestli jste viděli někdy klasická cvičení, který dělají jakoby ti dezinformátoři, ne, ti antidezinformátoři, lidi, kteří dělají prostě vyvrací hoaxy a dezinformace, no, takovýhle ty servery, tak oni mají vždycky postupy, jak jako zacházet, jak poznat ty manipulátory. Ale tohleto je přímo psaný manipulátorama pro manipulátory. To je fascinující. Tady jsou nějaké jako příklady zase, že jo, samozřejmě cvičení. Kouč používá čísla v konverzačním tónu a student se snaží odvést kouče od čísel k písmenům. Příklad. Trenér říká 6, 7, 1, 2, 3, 5, 9. A student musí říct, nepřehlédli jsme třeba I, D, Y, T a P? Každá poznámka, otázka nebo činnost studenta, která by mohla někoho odvést k jinému tématu, znamená, že student obstál. Poté začíná cyklus znovu. V průběhu cvičení by měl být kouč stále vytrvalejší v pokračování s čísly. Měl by označit za chybu každou akci studenta, která by toho, s kým student mluví, rozladila, a za to, co by logicky mohlo fungovat, říci studentovi, že obstál. Poté by měl opět začít cyklus.
získání odpovědi na otázku. Jo, další cvičení. Zvládnutí rozladění při komunikaci. Ukončení konverzace. Výborný. To mi dneska udělal jeden z cientož. Už si s ním píšu docela dlouho. A už jsem myslel, že pochopil trošku, o co mi jde, ale on je asi hodně trošku vymitej. A já jsem mu napsal, že OK, jako když by on chtěl, on mi nabízel, aby se mnou mluvil někdo, kdo jako tomu silně rozumí a tak dále, klidně, ať se mnou promluví. A ve výsledku vlastně mě poslal jenom na ten úplně debilní oxfordský test, který je všude i na internetu, toho bych úplně, bych ho tím nakrmil. Prostě největší nesmysl, jak jsme napsali, to je úplná kravina ten test, takže na tohle, že to jsou prostě nesmysly, že takovýhle ty kraviny nebudu dělat, že nejsem žádná ta jejich ovce, abych jim na tohle to skočil, že to chci zkoumat jako skutečně, ale jestli nemají teda zájem o tuto, tak to. No a on se hrozně urazil, tak to. A to tady právě ukončení konverzace, jo, to je takový jako typický příklad toho, jak oni to mě fascinovalo, jak on to docela jako rychle, docela zajímavým způsobem jako ukončil, já nebudu říkat jako podrobnosti to, ale bylo to velice specifické. Příloha. Jo, jasný. Tady jsou ještě potom nějaký k těm přílohy. Seznam neznámých slov a výrazů. Antagonismus, axiomy, cyklus, emoční tónové stupně. No, to je jasný. O tom jsme mluvili, že jo. Už několikrát. Konečný fenomén. Kontrolovat. Neoptimální. Pauza. Plochý bod. Pod nátlakem. Co znamená pod nátlakem? Udělat něco pod vlivem jistého impulzu nebo nátlaku, který nepodléhá kontrole dané osoby. To zní hezky. Takže pod nátlakem, no to může být kde co, to vůbec nezní už tak hrozně. Polopotvrzení. Posedle. Potvrzení. Protiotázka. Příčina restimulující. Restimulující, dvojtečka, vysvětlení je. Nejsou restimulující, neboli nespůsobují člověku připomenutí minulých událostí, které mohou být bolestivé nebo zrušující. Taky zajímavý. Záporná emoce. Zisk. Vysvětlivka zisku. Až má zisk, až do okamžiku, kdy člověk něco zamýšlel udělat a udělal to, nebo zamýšlel něco neudělat a tak to neudělal. Žádná odpověď. Říct něco, co v podstatě není odpovědi na položenou otázku. No to umí výborně. A hned pod tím, ne, tak to je hodně vtipný. Podívejte se na to. Ta-da-da-da. A hned pod tím vydalo Business Success. To je úplně takový jako přiznání, docela roztomilý. Tohle je pro vás ještě z roku 1998 autorizovaný překlad, to už se určitě... Hele, žádná část této knihy nesmí být v žádné formě reprodukována bez povolení majitele copyrightu. Tak to mám štěstí, že to nikam nekopíruju. A že tato videa jsou studijní a parodické povahy, což obojí spadá naprosto mimo vlastně ty základní jako kategorie, takže pozor. Tady ještě na závěr vidím ještě nějaký poznámky, jo. Tady na konci ještě kodex cti, který mě docela zaujal. Má 15 bodů, nevím, jestli vám je budu číst všechny. První začíná třeba hezky, jo. Nikdy neopouštějte kamaráda v nouzi, nebezpečí nebo v nesnázích. To je ironický, protože pak to musíte udělat se všema SPčkama a PTSkama, ale pozor. Ono totiž souvisí s druhým bodem. Nikdy se nevzdávejte loajality, kterou jste jednou zaručili. Loajalita, poctivost, upřímnost, přímost, otevřenost, jednání, čestnost, plnění závazků. Kdybyste ještě nechápali stále, co tím je myšleno, tak třetí bod říká, nikdy neopouštějte skupinu, které dlužíte svou podporu. No a už je to asi jasnější. Pak jsou tady nějaký motivační jako kecíky a vždycky do toho ještě nějaká kvádla jako věc. Jo. A tady na konci... Já nevím, jestli to můžu ukázat, abych jakoby Jaroslava... No, abych
Jaroslava neoutnul, ale život je prostě tajemný. A teď pozor, tohle to je prostě nějaká škála, tohle to jsou prostě poznámky. Já to z toho, no nebudu to z toho vyndávat, počkej, to, tak já vám to ukážu. Takhle to vypadá, jo. Já vám to přečtu, on si tady namoval nějakou škálu, co ho učili, jo. Škála, kde nadšení, estetika, radostnost, akce, hra, rozhodnutí, postuláty, klid bytí a vědění. A pod tím ještě být, šipka, dělat, šipka, mít. Být, dělat, mít. S někými samozřejmě. Je mi Jardy trošku líta, no. Že asi do toho byl zažraný, asi se mu to líbilo být teďko, tehdy teda tady v biznesu. Já nevím, jestli tam teda vůbec byl přímo v tom biznesu, ale dostal se teda k té brožuře. Takže to mi přijde naprosto, naprosto fantastický. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo, že vám osvětlilo trošku další bizarní aspekty scientologie a toho, jak funguje v Čechách. Tuhleto školení, jak říkám, prostě to číslo lidí, který tuhle tím prošlo, je děsivý. Vidíte. Welcome in my world. Welcome in my world. It's a scary place.